Zápas si užil také bývalý útočník zbrojovky Petr Švancara, který se s profesionální kariérou rozloučil v roce 2015. Lehce jsem mu pomáhal, takže vím, jak to prožíval. Jsem rád, že se nerozvedl doma, protože to nebyla úplně sranda. A velký klobouček dolů za to, jak přišli sem vlastně veškeré ty hvězdy, jak přijeli. V čele s Bunim Wilfriedem, který to měl jednoznačně nejdál. A myslím si, že byl i celkem slušný fotbal, že to lidi bavilo. Padlo 15-16 branek, takže žádná domluvená remíza určitě ne. No a samozřejmě nebudu se tajit tím, že jsem byl rád, že jsem se na tom podílel i střelecky a že jsem byl vidět.